Má uctivá poklona. Čau, Peťo, ahoj, čau, počkej, já jenom tady udělám jednu věc, malinkatou. Jsi jediný člověk ve střední Evropě, kterýmu funguje jenom jeden Discord kanál. Já nevím, co se děje, ty vole, prostě já se odřízlej od zbytku světa. Ale přitom mám pocit, že to beru z Brna, ten internet. Nemáš tom prsty náhodou? Nezašněroval si tam někde kábl? No tak samozřejmě, ono to jde přeze mě, takže já když stahuju, tak to by nejde net, víš? No jasně, a co ty tak můžeš stahovat? Určitě ne nějakou videohru. No tak já stahuju videohry, ale nehraju je, že jo? Jenom si je stahuju všechny. Já už jsem týden neměl pivo, tak nevím, jak mi to půjde. Jinak na otázku GG. Od Miko, Jamiko, proč furt koukáš do kamery, jako bych ti dlužil love, protože mi dlužíš love, kde máš suba, vole? Já tě strašně respektuju za to, ty vado, to je za tak... Co? No, že jsi prostě zrušil donaty, to je prostě tak gigachat rozhodnutí. Mně stejně nikdo žádný donaty nedával, víš co? Miko, Jamiko, ty vole, jsem si dělal prdel, ale díky za suba. Já nevím, co mám vzít, ty vole. Já vezmu Mordekaisera. To zní jako skvělý nápad, máme málo AP. Ty to utaháš, já ti věřím. Já jsem top laner, na mě stejně nezáleží. Počkej, v kolik jsi vstával? 11 výjimečně. Tak to není tak hrozný. No výjimečně znamená, že jsem výjimečně vstal dřív. Aha, tak to je strašný. Teď musím dostat gank, to není možný, vole. Ona vůbec nesfarmila slípky. Dobrý. Slepice eliminována. No ani oni ti na to piju už napustila tak 150 korun. Mně? Jo. Já tě budu používat jako platební bránu. A taky ty finančního vado, poradce, ještě mi to budeš danit, vole. Já si myslel, jak jsi světský, že jsi stělesnění prostě staré katolické církve, která prostě to dělá non-profit všechno a ty jsi nakonec největší bejtr ze všech. No jasně. Tady nenápadně řekneš. Katolická církev. Absolutní non-profit organization. Proto říkám stará taková ta, která ještě kázala, že mniši musí být o chlebu. Taková někdy byla? Jo, taková ta... Já myslel, že církev vždycky říkala, Bůh tě miluje, Bůh vidí všechno, co děláš, nemasturbuj moc, ale Bůh od tebe potřebuje jedinou věc, kterou moc nemá. Prachy! To bylo až potom. Aha. Proto je Hus začal kritizovat, protože začali prodávat odpustky a takové věci. Já to netrefil. Ta popy dostává docela je. Yeah. A já se vůbec... Ta svině si vyskakuje za krslá, vole. A tak já Karol, s tomu nedivím, no. Já jsem loser, brácho. Mít tolik centimetrů, co ona, tak si taky vyskakuju. Cože? To? Mně je to jedno, jestli seš na kluky nebo ne, prostě potřebuješ někoho, aby tě oplodil. Drovár prok na piho. Okej. Co tam vyvádíš? Smích? Přejde. Já jsem ji zavřel do ultimátky a ona mě poslala v ní do kouta, chápeš to? Mi připomíná jednu baladu od Řezníka. Je to něco jako do kouta si pičo lehni. Já jsem měl strašně lucky placement, jsem měl tak 4-1, myslím. Tak to není lucky, to je čistý skill, vole. Takže to, já nevím, jak ovlivňují placementy MMR-ko, ale... MMR-ko moc ne, jenom elo. Placementy Aha. jsou jedno z největšího placeba, prostě oni ti můžou skipnout progres, takže to vypadá jako dobře, ale reálně ti to s MMR neudělá skoro nic. Dobrý, no. Takže to všechno byly lži jenom. Celý tvůj život, minus ale... Minus jedna. No tak je to příjemný, ale... není důležitý hrát dobře, důležitý je vypadat dobře u toho, že jo? Mě to nebaví, tady prostě lidi ví, jak hrát proti mně! To není Ježíš fér! Ježišmarja! Jo, to není fér! Ze 150. Takže prostě je normální, že ty, co nejsou tak častý, tak časem zapomeneš, jak proti ním postupovat. A teďka prostě každej ví, že když ho zavřu do ultimátky, tak se mnou nemá fajtit, ale má prostě zdrhat. Nějaký chytrej, ten kulišák proti tobě. Ne, já to nedokázal
chtěl, kdybych dal pro mě ten štít. Já intím. Já rozdě intím. Ježíš, to byla začátečnická chyba nechat se zabít těma malýma pavoučkama. Mě fakt dokousali jenom ty malý voidlingové, že jo, protože jsem si dal štít, já jsem držel v nokapu. Já to definitivně ztratil, no. Naschledanou, naschledanou. Co se děje? Naschledanou v nižších divizích. Jaká je oblíbená polívka teroristů? Alkulaida. Pomoc? To jsou aspoň joyky, ne jak od Freeze. Mně se to líbilo! Co tam děláváte to bahaha? Ať ti poví o Nekritovi. Co mi máš říct o Nekritovi? Já nevím. Jo, on myslí ten foreček. Já jsem byl v Mnichově, že jo, s Nekritem a točili jsme vlog a první věc, která v tom vlogu je, že mu říkám vtip, proč Trindamérovi utek kill, protože Nekrit. A pak jsem se dozvěděl, že už mu ho řeklo asi 11 lidí, takže nebyl zas tak originální. Proč naše ADCčko lomeno vole AP Marksman má first item Winter's Approach? Jako já vím, že pro spam co mě zabilo? Co mohl stáhnout ještě ty Yumi? Vadal, tak jako mohl koukat ten teleport, jak jsem ti říkal. Ty jsi mi říkal, že koukám teleport? Já jsem ti říkal, že kolapsujem na mid. Bysme to měli koukat a že bysme to měli fightit, ale to nevadí. Pohodě to nějak zvládnem, akorát možná odevzdáme draka, no. No vidíš! Pomáháš! Dobrý, v pohodě, já mám čempa, co hodně dobře roamuje, takže běžím na bot. Ne, to nemusíš. Jenom ne, dělej takhle nějak. Oni jsou tak, vytáhnutí a já chci někoho zavřít do sklepa. Prašně dlouho tak jsem tam nikoho neměl. Tak asi, protože oni teďka půjdou. Ne, dobře, už vole, teďka, nebudu se vztekat. Už teďka, jsou v prdeli. Už teď. No tak to ne tohleto, zakazuje se. Ty vole, já než dám tři autoataky, aby se mi začala prostě... Tak si to vyžeru, to je hrozný. Hrozný hráč ten Jone. Co já mám do prdele dělat, ty vole, já prostě když jim nedám předtím slow, tak oni to dočnou. Aaaa, on má kolektor! Já si toho nevšim. Ne, druhá smrt na takovou pičovinu. A mi krytnul a do toho jsem dostal kolektor. Rapid fire cannon fakt nekupuj, kámo. Co jsi říkal? Já jsem děkoval. Ať rapid fire cannon opravdu nekupuješ. No jako neplánoval jsem, no. Kdo má ten shutdown? Elis, GG. Tak to je pohoda. Spojenec byl zabit. 12 killů, tak to je pohoda. Tvé. Blood si koupil, Ježíš vole, Magi a hnedka chcípnul, chudák. Jo no, furt mačkám tabulátor a stejně nevím, že má kolektor. Ne, já jsem nad tím přemýšlel, že má kolektík, vole, já jsem si to úplně říkal. Pozor, ať tě nevyjede, on je docela strong. Teďka ten hoj. Jo, 1-4, 0 staků na Magiovi. To jo, ale on nehraje špatně, ze všech hráčů tady hraje nejlíp, s enemy týmu. Aha, ok. Nebo jako, srovnávám na tomhle už tě minulou hru a... Jakože dvakrát se nechal půlnout mým Ečkem, no, takže... Tak dobře. Hra je velmi dobře, ale ty seš lepší. Možná někdo na botu, přišlo mi, že se vytahoval na mě. Určitě budou na botu, protože tady nikdo není. A on zmizel. Takže přestal čízovat, protože kanon wave'a. On tu furt je! Já bych chtěl mít jeho trpělivosti, vole. O, můj bože, dobře, já to ztrácím.
To je takovej kus... Já nechci říct něco ofenzivního zase. Prostě je to malíř, no. Je to malíř, tak jak pravíš. Party hadre. Co tam pošleme? Chci zkusit knock funkci na Twitchi s snapem a jak vám... Já nevím, jak to funguje. Počkej. Ty vole, to je velký play tohle. Nesahejte mi na mého. Já to vidím, jdeme. Sandwichová metoda. Tak co porazíš toho treše? Je to sice support, ale výjimečně silnej. Ono zachránil. Nemám na to. Já toho Mordekaisera hrát nebudu, to je giga frustrující tohleto. Já se potřebuji dohýlovat. Kam šel ten... On se naportil. Tak nic. Ty vole, on... On ze mě má normálně prdel, ten malíř. Ano. Ale moc ho nefrustruj. Poslední frustrovaný malíř, který ho znám, vole, tak... Kurva, prdele. Já jsem tuhle referenci fakt nechtěl dělat, ale OK, dobrý. Jakou? Mluvím samozřejmě o mém kamarádovi Patrikovi. Měl pak problémy s Toluenem. Tu tam. Kučko za 13. Ty vál, actually, League of Legends. Můžeš to hrát s náma, ten fight, nebo ne? Hraju. Zahotil jsem Elise, aby to nevyhrala. Já jsem, vole, stál v nějakým posraným spelu zase, vole, a nemohl jsem nic použít. Život není fér. No aspoň, že se živej, no. Co to je? Ježiš. Já myslím, že to má. Ta Fortuna je nafíděná. Já jsem si říkal, ty vole, co by to dala. Ty má auto atakama. Já jsem to misplaynul celý, já myslím, že to má, jak jsem tam nechtěl flashovat. Pohodě, Peťo. Dobrý. Ježíši Kriste, já v tom Mediasheru nemůžu mít normální song pro boha živýho. Nemáš TP. Dávej bacha, vole. Op, za minutu ho mám. Tady nějaký šaškic? Moc si nedovoluj, Nunáč je mrtvej. Takže to nebude moc vyžrat. Tvořím pressure na bot lane, OK. Třeba tady na mě přijdu a budete moc jít free barona. A nebo to odevzdám. Dobrý, jsem rád, že hrajeme duo queue, abychom mohli společně komunikovat a taktizovat, Peťo. Ne, sorry, to já jsem tam viděl kill, ale já jsem to klukům nepinknul, oni to neviděli se mnou. Jo takhle, okej, okay, v pohodě. A když jsem tam šel normálně ve třech, tak to zabijem všechno, ale já jsem to nepinknul, takže to na mě. Ičko a odpustím ti. To je Ičko. Zmáčký to. Oh! Oni už to přidali do hry. Herdin říká, že se nic nestalo! Ho, ho, nejlepší funkce všech dob!
jako stalo, ale nechci, aby se cítil blbě. No ale to je správně, proto to přidali do té hry, že jo? To je, on ten Magi fakt nastakoval, ale jak jsme mu to odevzdali? Já... Budeš tam mít party, jo už? No, tak dejte Barona. Nemůžeme, umřel nám support. A middle, Marksman musel do báze. Nebo Marksman, Veigar prostě, vole. Mamko, já hraju a mám někoho na Discordu. Taky pozve, ať se s náma povídá, ne? Když ti chci něco říct, ať přijde na Discord. Hej, rád to slyším, jak se má? Já to nejde, to nejde, to prostě nejde, to prostě nejde, já to nemůžu hrát, nemůžu to hrát, ty vole. Ještě když ta píča prdí srdíčka a běhá rychle kvůli tomu, kurva, fix! Zkažený celý odpoledne. Co? Jo? Jo, já si pak přijdu, děkuji. Aha. No tak chvilku... Jako z jejich strany to vypadá jako Liga Legends, z naší strany to vypadá jako průměrný solo queue. Já, ty jsi hrozně ahead, what the fuck. A akorát tak, já vole netrefuji. Prostě spely vole naklikávací! Hmm. Nevadí, nevadí. Mám jo, vím jak se cítíš. Ale já jo, jsem silnej hodně, no, to je pravda. Já fakt přemýšlím, že se vrátím ke svému starému Hextech proto belt na shortstu buildu. Takže k čemu mi jsou židy tady tyhle ty sračky? Jo, hele, Rocket Belt s Relikou je náhodou docela dobrá kombinace. Já bych se vykašlal, no možná Relikou, no, ale prostě vykašlal bych se tady na ty Liandry a... Ono jde o to, že to dává slow, že jo, ten Rocket Belt, když máš Relikou. Mhm. Dobrý, pardon. Přísahám bohu, že to zkusím další hru. Jo, bude to sranda, ty potom přijdeš, ty vystřelíš, vole, z prdele z rakety. Co? co jsem řekl? Já se... Rakety z prdele vystřelíš a zpomalíš tím, že jo, všechny. Jo! Možná jsem ho vzít ten inhibitor, ale já nevím, já... Jo, počkej, já ten našor stud můžu koupit teď! O můj bože! To je neuvěřitelné, Horste. Carlosi, prosím tě... Dej si facku. Teda, nedávej si facku, neubližuj si. Neubližuj si. Já jsem umřel, vole, s Wčkem, 3 vteřiny kůdám a on mi napíše W! 7 otázníků, W! Karlo, si selhal si. Normálně si selhal, ty vole. Kdyby si méně umíral, bavilo by tě to více. Tohle bych zavedl jako takový ten tip, který ti to napíše, když se ti luduje hra. Pičo, já... Já ti říkám, že kdyby si rád pročetl historii mýho chatu na tady tyhle ty rady, tak normálně jich má tak 300 v tom loadingu. A proto říkám, že by si měl číst jenom, když jsou v donatu. A pak říct, a jo, no jo, máš pravdu. A všichni by si najednou řekli, aaaah, pošlu mu prachy. Dobrý večír. Aha, nějak ti ten hook zmizel. Já nemám tým. Teda nemám ho u sebe samozřejmě, můj tým tam zrovna nebyl ready.
Vezmeme inkubátor. Ahoj, jsem smutná chudá ženuška, dal by mi někdo free subík? Jo, jasně, tady ho máš. Na jeden týden. Angovat, díky moc za 7 měsíců, kámo. Nebo ne, dobře, fajn, ok, slituju se, jenom 5 minut. Ty musíš dát suba na 5 minut? Jo. Jak? To je takovej speciální subík. To je timeout, že? Já to chápu. Ne. Vidíš, já jsem taky streamer. Můžeme teď být kamarádi, když chápu tvoje vtipy? To je samozřejmě. Stopu, dík. Jako po... Hele, klidně jako to hraj s nima grupnutí byli, a... jo? Hraj to s nima grupnutej a zakřič, když na mě půjdou. A jenom tam nezebněte. One job. Jenom nezebněte. A teď po mně, co? Já teď prostě po mně, to... co? Já prostě toho trše mám rád, no. To je jedinej cápek, který mi netancuje. Po těch skillshotech, mojí ultimáce. Opovaž se vlíst do té brány. Svině jedna. Kdyby to byl muž, tak má permu. Já si myslím, že to je muž. Žádná smutná chudá ženuška to nepíše u sobě na schvál, aby na to něco vyžebrala. Jej chudák, ale Amiri. Ten tam zebne v tý džungli, teda. Je, co zase děláme? No zapínáme pásy. Nemůžem na ně naběhnout pěti a zabít je všechny. Ta Běžím dozad? To si děláš prdel, co mi ta Fortuna dělá. Ne, on je trefil tím stunem, ani hovno! Jak mě trefil? To je faker. Já věděl, že to nemám greedit a mám se vrátit, když je slownutej. Fuck my life. My life be like au. Nic, já koupím voletu. Ne, to poznat, že nemáš tu pozničku, no. A jsem to art intnul, ty vole. A zase to má ta Eliška naštěstí, no. Můžeme vzít ten toho barona, vzít ten poslední inhibitor a dívat se jenom na to, jak je ukončíme. Já se to začínám být trošičku nervózní. Souhlasím. Ale nejdřív na pressure bot lane. Sama doma, vole, na bot lane. Týram, tadadýram. Bot lane se pressureuje sama. Máme tam mega creepy, vůbec tam nechoď. Děláš pičovinu. Já naportím, neboj, Peťo. Ne, to není pičovina, to je... Počkej, ty to samý děláš na topu akorát. No, protože na topu není inhibitor a protože tam potřebujeme vzít ten inhibitor. Okej. Okay. To nefajti, jo? Fajti teda. Kupuj čas, nefajti to. Umřeli dva lidi, já jdu pro inhibitor. Aha. Oni nebudou mít třetí inhib. Já si tam klidně trainu. Spojenec byl zabit. Kupuju čas, Peťo, jsi spokojenej. No to je correct play, oni musí recallovat nebo já je finishnu. Jseš v půjčku? Jo. Běžím. Ten buku. Co? Já zase zmizel! Ale zaboukl jsem je oba do země, aha. No jo, ty vole, já jsem jedním kvečkem zajebal dva lidi. Škoda, že si to vůbec nevšiml, jak to bylo way to dank. F-
Fuck, on to sjedne prostě do té predikce. Já ho jebu. No, tak tady vem to... No, nemůžeš, do prdele. Já nemůžu bez té wave, já jdu pro Eldra. Tohle je, tato hra je dvakrát tak delší, než by měla být. Já je z toho strategicky špatně. Mně je strategicky z toho špatně jaký, ale takový je život. Pojď za mnou, jakmile budeš moc. A tady budu držet toho draka a pak útneš toho junglera, co mi to přišel vyžrat. Ty vole, jakoby budu tam dřív jak on, no. A on tam, a ty to zabiješ, dřív, on běží on tam až dojde. Teprve, okay, tak to možná stíhám. Mají to čím vyžrat? Nemaj. Nemaj. Ale máme Nashora, máme Soulu, máme Drakea. Zabijem tenhle inhibitor a prostě se budeme jenom dívat, jak je ničej super minioni. To je prostě autovin. To zní to jako úžasný plán. Jakože jestli prohrajem teďka, tak si vyplňuju přihlášku do zvláštní školy. Dobrý, možná by to okay, měl tak můžeš Veigar, už, ale... Tak můžeš vzít okolkovaný papír rovnou, protože už nám zemřel Veigar. Pojďte, já nemám trpělivost. Jdeš tam proti třem. Kde se vzala ta Elise do prdele? Já jsem... A jsem uzal ve stanu, ty vole. No jo, nemáš jezdit tábořit. To je svině. Jak tě obešla. Dobrý no, tak uvidíme se ve zvláštní škole, no. Je nějaká zvláštní vysoká škola pro postižené lidi v pokročilém věku. Commit inhib se bude spawnovat. Mám ještě půlku toho Eldra, abych to chtěl využít. To je dobrý, abych počkal, až ta Fortuna bude mít všechny itemy a... Ještě ona už má všechny itemy. A... Ne, ještě Zephyry chybí. Ten nebude stavět, podle mě. To měníš za... A co za... to by postavila? Měníš za nějaký movement speed jiný item. Fakt? Ty krávo, to bylo hodně na styl. Akorát já tam zase chybím, no. To nevadí, já jsem zabil Marksmana, to by mělo být v pohodě. Wow. GG, konečně. Je vysoká škola života. Přihláška do vysoké. To by bylo blbý, kdyby ti zamítli, vole. Přijde v obálce z kouzelný školky, vole, a tam bude napsudná. Je mi líto, vole. Jsme půl. Já to napíšu Peterkovi na Facebook, tu přihlášku. Ty vole, můžou tě nevzít do kouzelný školky? To nevím, no. GG's. Já píšu jedno Gčko. Mně nejde psát, dobrý no, tak ani to Gčko si to nezaslouží. Okej, okay, takže Peťa. Pat Peťa a Mat Duo ten... to miluju, děkujeme Gilsi, berem to jako kompliment. No já nevím ty vado, jakože toho Pata tam dělal spíš ten Veigar upřímně, 15 mrtí ty vole. Jo, tady ten XD, tam... ten XD klip, to zní jako něco, co by mohlo být od tebe. Asi. No jestli seš na kluky nebo ne, prostě potřebuješ někoho, aby tě oplodil. Rovár prok na piho. Okay. Merkurky bylo lepší. Ona tě zavřela do Lego vězení, počkej ještě jedno. Vizi, mám svý práva!